Řadu měsíců se věnujeme problému s biznesem kolem české, moravské a slezské vody. Už dvakrát jsme vám Honza Tuna v akci ukazovali, co se děje kolem vodného a stočného na severu Moravy, kde se právě zase nacházíme. Tedy v regionu s velkými sociálními problémy, jak obrovské marže, byť v mezích českých zákonů, má firma ovládaná ze zahraničí a jak s penězi nakládá a kam tečou. Jak vodu lidem letos zásadně zdražila, a to o 20% na takřka 120 korun za kubík. A jak celý tento biznis se strategickou surovinou, bez které by nikdo z nás neexistoval, nikdo pořádně neřeší. Teď se to ale změnilo. Pojďte se podívat. Bez vody totiž není život. Vodu většině lidí v Moravskoslezském kraji dodává a vodárenskou infrastrukturu vlastní ve Španělsku vlastněná a ovládaná firma s českým názvem Severomoravské vodovody a kanalizace Ostrava, SMVAK. A právě její biznis s Moravskoslezskou vodou začal šetřit už dva státní orgány, Ministerstvo financí a Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. SMVAK probíral v půlce června i výbor pro koordinaci regulace oborů vodovodů a kanalizací na Českém ministerstvu zemědělství. Speciální finanční úřad provádí tam kontrolu cenotvorby, až bude hotová, dostane regulační výbor, ten koordinační výbor, to zprávu na starost nebo výsledky na stůl a pak se rozhodne, co bude dál. Nevíme, jak dopadne ta kontrola, která se dělá teď, protože která se dělá před 10 rokama, na to si nikdo nepamatuje, takže teď se dělá, pak se udělá nějaké závěry, uvidíme. Podařilo se nám získat i materiál Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, takzvaného antimonopolního úřadu. Oddělení veřejných zakázek v něm uvádí, že prošetřuje zadávání zakázek severomoravských vodovodů a kanalizací Ostrava spřízněným firmám. Přesně na to jsme upozorňovali v předchozí reportáži s tím, že se může jednat o jeden ze způsobů, jak velké peníze za moravskoslezskou vodu tečou do zahraničí. Šetření antimonopolního úřadu podle našich informací zatím nebylo ukončeno. Pokud nahlédneme do výroční zprávy SMVAKu za rok 2021, zjistíme, že poměrně hezky kvetl biznis se společností Aqualia Infrastructuras Engineering. Ta stejně jako severomoravské vodovody a kanalizace patří pod španělský koncern FCC Grupo. Tedy právě této spřízněné společnosti SMVAK zadal zakázky za více než 3,25 miliardy. Konkrétně za nákupy a pořízení dlouhodobého hmotného majetku. I tady můžou nějaké peníze tec do zahraničí, které by mohly zůstávat tady. Ty služby ta firma od někoho nakoupit musí a je logické, že se bude snažit nakoupit od někoho zpřáteleného, protože prostě v dané chvíli může profitovat dvakrát. Jo? To na tom jako není opět nic nelegálního a je to logické, ale znovu říkám, je to logické a proč to dělá soukromá firma, proč to nedělá prostě ta městská vodárna, která může na to využít české firmy, které to tady umí. Jestliže se to, ten systém nastaví tak, že se to subdodávkama poskytuje spřáteleným jakýmkoliv externím firmám a z toho některé jsou spřátelené, tak je logické, že se budete snažit, aby to dosáhla i ta spřátelená firma co největší prospěch. Jo? Protože princip toho koncernu nebo fungování jakéhokoliv soukromého zahraničního subjektu v České republice je jasný, prostě vydělat co nejvíc peněz. Takže odpověď na vaši otázku je, opět by se tímhle měl důsledně zabývat ten úřad, který kontroluje, jestli to je v pořádku nebo není. Pokud je, tak je otázka, jak dobře je nastavená legislativa, protože když se podíváte na ty městské vodárny, tak zjistíte, že tam nejspíš tyhle ty vazby a vztahy nebudou. Ty hrátky s těmi čísly v těch kalkulacích, prostě v okamžiku, kdy je to postavené na to, že princip je vygenerovat co nejvíc zisku, tak buď ho vygeneruju já přímo v té společnosti, nebo někde bokem a už to není tolik vidět, možné jsou. A jestli jsou oprávněné nebo neoprávněné, to by mělo být pod předmětem nějakého dohledu. Já mám vážné pochybnosti, že ten dohled tady je funkční. Jo. Stejně jako minule, i teď jsme chtěli znát stanovisko vedení společnosti SMVAK. Oslovili jsme mluvčího, kterého jsme oficiální cestou požádali nejprve o kalkulaci vodného a stočného pro letošní rok. Tedy dokument, co vše lidem ze severu Moravy do ceny za vodu pitnou a odpadní započítávají. Bez odpovědi. Kalkulaci jsme si tedy sehnali po vlastní ose sami. Některé položky a jejich výše nás tam zarazily. A tak jsme oslovili přímo tuzemské členy představenstva SMVAKu.
Iveta Vozňáková neodpověděla do uzávěrky vůbec. Vladimír Slivka a Miroslav Kincl nás odkázali na tiskového mluvčího SMVaku. Profesor Kincl nám zároveň napsal, cituji, k vysvětlení finančních otázek nejsem dostatečně kvalifikován. Můj obor je zásobování vodou. Tady jen doplním, že Miroslav Kincl je druhým místopředsedou představenstva SMVaku, tedy nejvýše postaveným občanem České republiky v představenstvu. Předseda představenstva je Španěl, Luis Francisco de Lope Alonso. Podle doporučení členů představenstva jsme tedy znovu napsali mluvčímu severomoravských vodovodů a kanalizací Ostrava Marku Siebertovi. A dopadlo to podle očekávání. Stejně jako minule zkritizoval naše reportáže a vyjádření odmítl. Dovolíme si vás proto odkázat na veřejně zpřístupněné dokumenty týkající se naší společnosti, jako jsou například výroční zprávy nebo veřejné rejstříky. Tak jste to viděli a slyšeli sami. Nikdo z oslovených vedoucích představitelů severomoravských vodovodů a kanalizací nechce komunikovat před kamerou a odpovědět na legitimní otázky, jak je to se severomoravskou vodou, jak se tvoří její cena, co všechno si do té ceny kalkulují a především, kam peníze, které platí lidi tady na severní Moravě, tečou. Ale protože my se v Honza tu na fakci jen tak nevzdáváme a nenecháme se jen tak odbít, tak jsme opět před sídlem SMVaku a půjdeme dovnitř a uvidíme, jestli přece jen nebudou mít koule odpovědět na tyto naprosto legitimní otázky. Tak jdeme a uvidíme a vy to uvidíte společně s námi. Scháníme pana Jančího. Cože? Není tady pan Sýber. Není. Aha, to už ani minule nebyl, chodí vůbec do práce. Tak oni mají většinou home office, takže... Home office, jasně. Záleží to, musíte mít domluvenou schůzku, když... Dobře, a pana generálního ředitele Anatola Pšeničku? Taky tady není? Pracují vůbec? Z domu, když tak. Z domu, jo, opravdu tady nejsou, jo. Zavodu se tady účtou takový velký peníze a nikdo není v práci, nikdy. No, tak si s ním musíte domluvit přímo schůzku. Jo, no. Oni moc nechtějí. Říkat, jak, jo, říkat, jak vytvářejí cenu vody pro občany severomoravského kraje. Dobře, vy jste asi dostala, že jo, echo, že přijdeme a že máte říct, že tady nejsou. Fakt tady nejsou, ani generální ředitel, ani mluvčí. Fakt tady nejsou, ani dneska, ani zítra nebudou. Nebudou. Už je čtvrtek, pátek, tak už je víkend v podstatě. To mají dobrý. A ve středu tady byli? Ve středu nebyli taky. Taky nebyli. A v úterý? Tady nebyla já, takže... Zvláštní pracovní morálka. Tak jo, díky, mějte se krásně. Naschledanou. Tak jste to slyšeli. Zvláštní pracovní morálka vedení severomoravských vodovodů a kanalizací Ostrava. Obzvlášť při vědomí, že se jim na to skládají občané severomoravského kraje. Každou kapkou vody, kterou vypijí, nebo jakkoliv jinak použijí. Samozřejmě jsme si veřejně i neveřejně přístupné dokumenty, včetně výroční zprávy a kalkulace cen vodného a stočného pro letošní rok, obstarali. A vyplývá z nich řada otázek. Například enormně, o více než 20%, narostly náklady a to i když je očistíme od zdražené elektrické energie. Extrémní je například nárůst režií. Výrobní o 53 milionů, tedy o 45%, správní dokonce o 118 milionů, tedy o neuvěřitelných 182%. Je tedy nezodpovězenou otázkou, co do těchto položek firma SMVAC zařadila. Legitimní je proto dotaz, jestli se například nejedná o jeden z dalších způsobů, jak vyvést peníze do zahraničí. Třeba přes poradenské služby mateřské společnosti. Jisté je naopak to, že vše zaplatí občané severní Moravy, kteří jsou na vodě od SMVaku závislí. Ta správní režie, když takhle dramaticky naroste? No, to je druhá položka, kterou bych nechal zkontrolovat. Protože zase, když beru, že počet zaměstnanců zůstal ve stejném struktuře, v podstatě, když se podíváte na klasické náklady, které tam mají, tak jsou podobném řádu v takových těch provozních, jako ty, které se tam řeší, tam není žádný zásadní, tam není nárůst prostě někde v něčem o 150-200%, jo. Takže je divné, že tenhle ten nárůst tady nastal. Pro mě je to nevysvětlitelné a je divné, že to nechce odpovědět, protože logické je, že se zeptám, já to platím, tak se zeptám, prosím vás, co to je, a pokud je to v pořádku, tak vám normálně odpoví, ne. Pokud to není v pořádku, jak vám řeknu, najděte si to v výroční zprávě. A pak už je otázka to podat víceméně tak, aby to prošetřil někdo, kdo má nárok se do těch podkladů podívat. A jisté je také to, že v zahraničí vlastněné severomoravské vodovody a kanalizace Ostrava započetly do ceny vody i v letošním krizovém roce svůj velmi vysoký zisk.
ten si oproti loňskému roku ještě zvedli o 65 milionů, tedy o 10%. A i na ten se jí v ceně za vodu složí obyvatelé a firmy Severní Moravy, kterým SMVAK vodu zásadně zdražil. I přesto, že teda tady je jako krizový rok nárůsty energií, tak jim stoupl zisk a zároveň se teda zdražilo lidem o 20% vodní, že jo, a stočný. Opět jsme u toho, jak je nastavená legislativa, tak když oni můžou, tak proč by to nedělali? Otázka je, proč toto máme mít v tomhletom systému, protože si myslím, že když to pochopili v té Francii a v tom Německu, že to je špatně a začínají to prostě, nebo už to vrací jako do toho, že se s tím dělá, že to funguje jako veřejná služba, tak proč nezavést, proč to nenapravit? Chybu jsme udělali, tak pojďme to napravit. A ta cesta tady prostě je v tomto případě odkoupit akcie, a nebo případně upravit legislativu. Druhá věc, tam, kde to je v nějakých provozních systémech, tak prostě provozní systém po 20-30 letech končí a to už jsme, kdyby byli uzavírani, je 20-30 let, takže jsme na nejlepší cestě teďka začít to napravovat. Jsem rád, že to děláte, že ty reportáže točíte, protože bez toho, že se o tom lidi dozví, tak nemáme šanci to téma prostě před ty politiky dostat i tím mediálním cílem. To, že jim dáme rozsudky a fakta, důkazy, v okamžiku, kdy o tom média mlčí, tak politik se bojí médií, voleb a veřejného mínění a rozsudku. Jo. A teď zpět k tomu hlavnímu. Významná část miliardového biznisu s vodou odtéká pryč ze Severní Moravy, z naší země. Navíc výroční zpráva za loňský rok odhalila, že 5 miliard, které vysoce ziskový SMVAK dlužil, už nesplácí bankám, ale že dluhopisy předčasně splatil penězi z úvěru od mateřské španělské společnosti Aqualia Czech, které teď musí obří dluh splácet. A nikdo se už nedozví, za jakých podmínek. Jediné, co víme, že to opět v ceně za vodu platí moravskosleští občané. Sám SMVAK ve výroční zprávě upozorňuje na to, že po splacení dluhopisů již společnost není subjektem veřejného zájmu. Co mě zarazilo, tak je v účetní závěrce a rozvaze výsledovce, a to je změna toho, kdo financuje 5miliardový dluh SMVAKu, který původně byl vygenerován dluhopisy, a teď se zjistilo, že v roce 2022 ta společnost ty dluhopisy splatila jednorázově a překryla to o finanční operaci, to znamená úvěrem od vlastní matky, a tím pádem těch 5 miliard už nesplácí bankám, ale splácí je vlastní matce. To znamená do Španělska. Do Španělska. Co je tam zásadní, tak vlastně touto cestou, oni to v té výroční zprávě mají uvedeno, se vlastně SMVAK přestává být jak kdyby veřejná společnost. Jo? Že tím pádem vlastně některé údaje nemusí poskytovat, které by předtím poskytovat museli, protože je to prostě koncernová záležitost a potom v podstatě nikomu nic není. Teď už tam není žádná banka, která by kryla ty dluhopisy, a tam měla nárok samozřejmě na dost podstatné informace. Jedna věc, že jsme se bavili o tom, že jsou tam různé prostory, které legislativa umožňuje k tvorbě zisku a generování zisku a jeho vyvádění ven. To znamená, že teče k matce, ale druhá věc je, že se tady v podstatě vytvořilo i jak kdyby druhé forma podnikání, a to je, že se z toho SMVAKu prostě vytahují miliardy finančními operacemi, které opět neříkám, že jsou nelegální, jsou legální, ale toto by městská vodárna nikdy nedělala. Jo. To znamená, jestliže se nejdřív vybere 3 miliardy a to ty se vyberou někdy v roce 2006 a skončí v cizině a pak se musí splatit, tak se vybere 5 miliard a sníží se základní kapitál té společnosti a pokryje se nějaké krytí toho původního dluhu. No tak základní otázka je, kde těch 5 miliard skončilo, na co bylo použito. No a v podstatě si myslím, že na tuto otázku by fakt bylo dobré, kdyby vedení toho SMVAKu prostě občanům odpovědělo, protože já si myslím, že to je tak, že my těch 5 miliard zaplatíme, ale oni skončili v cizině. Když už jsme s dotazy na to, jak je to doopravdy s biznesem s naší vodou, neuspěli u českých, respektive moravskoslezských manažerů zahraniční firmy, obrátili jsme se přímo na bosy mateřské společnosti ve Španělsku. Poslali jsme jim několik dotazů. No, samozřejmě e-mailem. A uvidíme, jestli alespoň oni, kteří mají díky vodě ze Severní Moravy miliardový zdroj financí, odpoví. My totiž problémy a kauzy nepouštíme k vodě, ale dál se jim věnujeme. A samozřejmě vám v Honzatuna v akci dáme vědět. Mějte se dobře a brzy zase na viděnou. Tak, děkuju. Díky. Při tomto natáčení totiž
nebyla znečištěná žádná řeka ani Ostravice. Že jo, děti? Jo. Tak můžete zamávat. Ahoj. Ahoj.